Bon dia a welcome to the next episode. U mikrofonu Tomáš obořil Forex Trader a vítám vás tady. My jsme tady minule udělali docela dobrý trade, že? No a nakonec ho tam vyslali CPIčka, byla to vlastně středa minulý týden a dopadlo to velmi dobře, ale ten průběh byl takový malinko na opocení, malinko infarktový, ale myslím si, že ten výsledek stál za to. Jenom si zopakujeme, že tento trade byl klasickým tradem na cl -ku, na counterline, kde vlastně šel ten trade, neboli signál typu morning star zasáhnout hned dvakrát, to znamená, ať už jsme kreslili z větší dálky, kde ta vzdálenost byla zhruba 46 barů, nebo z kratší vzdálenosti, kde ta vzdálenost byla asi 15 barů, tak vlastně v obou případech jsme zasáhli dva morning Morningstary, to znamená, měli jsme tady trošku kombo a je pravdou, že ten druhý start byl trošku větší. Já jsem tady vlastně mluvil i o tom, že to riziko je pro mě tak jakože limit, limitní. Těch 50 pipů, které jsme tam nastavovali, tak byl nějaký limit. Já se tak pohybuji maximálně do těch 55. Nicméně tak trošku jsem očekával, že půjdou zprávy a že to někam prostě hned druhý den flákne, ať už nahoru nebo dolů. Tentokrát to bylo pozitivní a vlastně fláklo to nahoru. Vlastně v tuhle stejnou chvíli tady byly i na dalších majors vlastně věci přímo opačné. Byly tam věci na eurodoláru, věci na GBP na Australanovi a tak podobně. A vlastně přímo opačně takzvaně flákly s tou cenou během CPIček směrem dolů. Ostatně CPIčka vyšla mm, poměrně, tuším dobře pro americký dolar, jakože více než minulý měsíc, lépe, více lépe než minulý měsíc, já jsem dobrá Čecha, a e, vlastně i hlavně nad očekávání, takže proto tam byla taková brutální a dravá reaction. CPIčka nebo vlastně ekonomický indikátor CPI je vlastně téma samo pro sebe, protože já jsem si dal teď tu práci, vlastně proskoumal jsem si CPI weeks of the year 2024 and 23 a výsledek byl uh, vlastně docela zajímavý, my si tady možná o tom někdy popovídáme momentálně, nebo dneska se tady budeme věnovat uh, těm tématům, vlastně, ke kterým jste mi vyslali tím, že jste mi dali 42 důvodů a uh, vlastně v rámci, v rámci palce nahoru, aby jsme se tady dneska na to podívali, takže my dneska budeme pokračovat, dneska nebudeme otevírat trade, je to způsobené hlavně tím, že v tuhletu hodinu natáčení, což je zhruba 16 hodin odpoledne, tak na trzích není nic věru zajímavého. My když si třeba a tady překlikneme na současný usd CAD, tak vlastně vidíme, že ten trh je mrtvý. A takhle, když se podíváme na nějaké třeba ostatní majory, tak si všimneme, že i na nich je poměrně mrtvý. To znamená, například na eurodolaru se tak točíme po nějakém kulatém dnu, na GBPUSD velice podobně. Na AUDUSD taky tak. Vlastně AUDUSD je zajímavá struktura dneska od rána, která by se dala definovat nejenom jako trendlinka, ale dala by se definovat i jako nějaký trending channel, který je poměrně dobře zakreslitelný, takzvaně dobře zaklikne vlastně ze všech čtyř stran. To znamená klik sem, klik zhruba vlastně tady v tom bodě, klik tady v tom bodě a klik v tomhle bodě. Takže docela dobrá struktura. Pojďme se vrátit k našemu usede kedu, což je zhruba vlastně takový ten den, kde my jsme skončili se zkoumáním těch lepších kousků dvojkových obchodů v rámci měsíce dubna. Musím v tuhletu chvíli retrospektivně říci v rámci docela horšího měsíce dubna. Myslím, jako obecně horšího měsíce v tomto roce 2024 a my jsme si vlastně slíbili, že když se tam vyšleme s těma 36 palce nahoru, což se nám povedlo, tak že se podíváme na tu druhou polovinu. Nám tam vlastně mezi tím přibyly i nějaké obchody. Já tady vlastně můžu rozjet zpátky ten Excel. My jsme tady vlastně procházeli ty lepší kousky, kterých bylo vlastně do té doby zhruba 19 a nás tady dneska čeká ta druhá polovina, to znamená my se vyšleme, to bylo od kdy, to bylo tuším od 4. 4. euro na Z long v 10 pojďme to schválně zkontrolovat, ať to máme jakoby kompletní, takže a provedeme si radši kontrolu, takže když to klikneme sem a dáme si úplně nějaký konec, což je tady, tak my jsme to měli jak, my jsme to měli uh, jo, čtvrtýho čtvrtý uh, euro na, Z, na Z long 10 Takže to je ono, jdeme zpátky. Jdeme zpátky do Excelu. To je ono, takže my vlastně jsme se tady dneska měli zabývat uh, tou další uh, polovinou, což budou obchody od CAD Švýcera 4. čtvrtý uh, do 8. čtvrtý uh, USD SD uh, to znamená, budeme se bavit tady o uh, této druhé polovině. Já vlastně v tu chvíli, protože uh, dva obchody byly rozjeté, jsou to vlastně tyto vypomlčkované, což byl vlastně outcat od 8.4. a 8. 8.4., tak si i doplníme a vlastně projedeme si to. Mezitím vlastně od 9.4., tak možná... Co bylo vlastně za den, tohleto 8.4. a 5. je pátek, pondělí, jo, takže od 9. 4. Tak na tam samozřejmě jeli další obchody. A my se na ně uvidíme, jak to dneska tady bude časově, ale můžeme se na ně případně um, podívat, protože to jsou vlastně tady zase obchody uh, pod čarou, kdybychom to nestihli, tak se na to podíváme zase třeba z uh, příště. Takže to, co nás tady dneska bude zajímat, tak je vlastně odtud uh, směrem uh, sem k tomu USD Kedovi. Než já se k tomuhle dostanu, tak já bych chtěl tady mluvit o Dubnu a taky bych tady chtěl jenom v krátkosti mluvit o nové lekci, která je vlastně v rámci toho období, které probíhá na trzích teď, Skoro z mého pohledu jako na zavolonou. Jak to, jak to vzít? Já bych asi začal úplně od začátku, protože my tady vlastně jedeme ty lepší kousky, to znamená díváme se tady na ty obchody 1, dva, jak vidíme těch jedniček tady moc nebylo, prostě těch jedniček je vlastně v dubnu, ale vlastně i v březnu bylo relativně málo, takže to jsou nějaké lepší kousky. Jsou to kousky oznámkované dvojkou. My vlastně, kdybychom se podívali na all od právě prvního čtvrtý sledovaného data do 8. čtvrtý a podívali bychom se na všechny známky, tak vlastně já, když se tady rozjedu filtraci, tak vlastně vidíme, že tam nevidíme. Tak znova dáme si sem filtr a tenhle ten zrušíme. Dáme data nový filtr, nedáme a schválně. Jo, máme to tady. Tak vlastně vidíme, že tady nemáme jenom dvojky, ale máme tady vlastně i e, trojky. To znamená veškeré nějaké možnosti, který ten, nebo které ten trh nabídl. Kdybychom se podívali vlastně na e, to odfiltrované, co bychom chtěli dělat, co je vlastně ta lepší část e, těch obchodních setupů a podívali bychom se na celý sloupec F, tak vlastně uvidíme, že to je velmi pozitivní, to znamená 48 dobrých kousků a vlastně potenciální výsledek 26, což je víc než dobrý. Samozřejmě je to filtrace, to znamená, pokud by trader k tomu přistupoval tak, že jde úplně do všeho, to znamená krásná situace, dobrá situace, jakože poctivá a dobrá, takovej lipánek a dvojka. <laughs> a vlastně potom, vlastně řekněme, situace, která si tam na tu tréninku nějak sedne, ale není to moc dobrý prostředí, je to prostě špatný prostředí, je to jenom o tom, že sedíme na nějaký trendence. A potom ještě horší kus za mě čtyřku, kde vlastně to prostředí je mimořádně hnusný a jenom tam vlastně dojde k nějakému obchodnímu setupu. Tak kdybychom to vlastně v dubnu dali všechno dohromady, vlastně úplně na všech párech, tak bychom se dobrali k tomuto číslu a to je 121.5. Tady vlastně už mám data až úplně do teď, v podstatě do teď. Dneska je, tuším, že 18. už se tím taky trošku ztrácím, moc na ty datomy nekoukám a vlastně my to máme do 17. což bylo včera. Takže uh, vlastně celkově 121 na 5. Takže jako u to jde, ale je to strašně neefektivní. A my se tady vlastně bavíme celou dobu o té efektivnější uh, variantě. To znamená, o tom, co jsme tady vykopli v tom roce, o tom market designu. A to je vlastně toto, co vlastně tady dneska budeme uh, doprobírat. Já jsem se tady připravil ještě další věci. Je to vlastně z důvodu, je tady vlastně uh, kartička uh, Three Majors. And a contra. And the last. Takže vlastně uh, všechny ty ostatní. Já chci tady vlastně ukázat jednu takovou věc, která je strašně zajímavá. vlastně uh, rovnou vás chci uvést do tématu, které tady připravuju pro vás pro měsíc duben. Možná vás to některé osloví, takže pojďme jenom tak v krátkosti uh, se na to podívat. Protože uh, když se podíváte na web, tohle to už jsme viděli, tak nám tady vlastně vysí nový téma. To nový téma se jmenuje kontra, je to vlastně uh, hlavně uh, kvůli tomu, že je to součástka, která není úplně klasická do obchodního systému, který tady tenhle ten um, rok 2024 studujeme, je to vlastně takový poslední čtvrtý dílek, uh, který je vlastně hodně důležitý. Já vám to vlastně teď oddemonstruju na tomhle tom roce, možná to uvidíte sami vlastně v rámci těch dat, ale vlastně um, proč kontra, uh, kontra proto, protože se samozřejmě nabízí jedna taková otázka, kterou my si tady vlastně budeme v rámci této lekce řešit a to je uh, kde vám rovnou položím odpověď, kde se myslím, že vlastně kontra vzniká proto, protože v každém obchodním systému nebo nějakým plánu nebo nějaký strategii, prostě stylu, tak je nejvíce dobré mít alespoň jeden vstup, který je neklasický. Jo, jako mít jeden vstup, který není úplně jako mainstreamový, neválí se někde jako po internetu, není to věc, prostě, kterou zná každý a vlastně snaží se používat uh, každý, ale nějakou jednu věc, která je svým, svým, způsobem jakože extrémně originální, je to věc, která třeba vznikne z nějakého strašně dlouhodobého pozorování jednoho tradera, jako třeba mě, protože vám ty tu kontru budu uh, servírovat, a mít prostě jeden vstup, který prostě je nemainstreamový, který je neklasický. Je to hlavně proto, že pokud vsadíte nebo vsadíme do toho OSK jeden takovejhle potenciální vstup, který prostě je neklasický, tak vlastně častokrát dochází k vylepšení jak v rámci dobrých období, to se budeme bavit, že byl vlastně nějaký leden, únor, trošku březen, tak i ve špatných období, nebo prostě v období, kdy je vlastně těžší to urvat na té klasice. A to se bavíme o dubnu, to znamená bavíme se o teď, o nějakým jakoby aktuálním uh, období uh, tady toho měsíce dubna 2024. My vlastně, když se volně k tomu tématu dostaneme, protože veš veškeré informace jsou tady na webu, to si stačí prokliknout, ale já vám to chci ukázat z trošku jiného soudku, než právě uh, vysí na webu a myslím si, že uh, se velmi nebo výborně hodí vlastně uh, tenhle ten náš track, který tady už jedeme od minula. Tak tady je vlastně vidět, že v rámci filtru ono takhle. já neobchodu úplně všechny všechny měnové páry, který vlastně jsem se tady udělal research v rámci toho dubna. Tak jsem si říkal a protože těch dat by bylo strašně moc, tak pro to porovnání nějaký páry z toho vyndáme a vlastně porovnáme na těch měnových párech, vlastně tu klasiku s tou a třeba s ostatním. Takže kdybychom třeba vypikli z těch všech párů třeba tři páry tak jako nabízejí se třeba majory, že jo, a vzali bychom three majors, tak vlastně to je tahle ta karta, tak vlastně z tohoto filtru vlastně na těch dvojkách, to znamená i těch lepších obchodů, i těch lepších obchodů, tak bychom, tohle jsou teda dvojky a trojky, tak bychom na klasice dosáhli momentálně v dubnu, jsou to teda měnové páry euro-dolar, GB, PUSD a USD, kat, 15 kousků a bylo by to minus 5R. Takhle těžký je duben. Samozřejmě je to mix všeho, takže my kdybychom tam vlastně z toho vyndali jen ty lepší kousky, o kterých se tady bavíme, tak to znamená dvojky, známka dva, tak bychom měli šest kousků a byli bychom na nule. Takže vlastně to je taková jako ukázka, jak těžký, hlavně v rámci těch hlavních pádů, které běžně obchodujeme, ten měsíc duben, nebo apríl, chcete-li chcete uh, prostě jest. Co je zajímavé, to se volně přesuneme vlastně k našemu novému tématu, uh, kde jsem vlastně říkal, že v tom obchodním systému je fakt jako úplně nejvíc dobré mít alespoň jeden vstup, který je neklasický, tak to je za mě ta kontra. A vlastně, uh, teď se nelekněte, protože kontra byla jako v Dubnu fakt dobrá, jo. Ale já vám vlastně ukážu za chviličku data, nebo projdeme se jenom ve zkratce data za leden, únor, březen a duben, jo. Takže třeba vlastně to, ta kontra krásně kontrovala uh, tady uh, tím klasickým vstupům uh, v dubnu následovně. To znamená, ať už uh, vybírám nebo nevybírám, kdybych vůbec nevybíral a šel bych 2 a 3, tak bych skončil vlastně na klasice minus 5 a vlastně v rámci kontry uh, by to bylo uh, plus 8. Jo? Kontra prostě v tomto měsíci dubnu takzvaně rokovala, prostě uh, hodně, hodně zabrala. A my se budeme bavit samozřejmě o trendových kontratradech a protitrendových kontratradech. Zatím neodhalíme, vlastně, které to jsou, to si projdeme v rámci té lekce vlastně, našeho studia. Ale chci tak jenom naznačit, že uh, ta kontra má, jako její hlavní účinek je ten, že tím, jak vlastně je neklasická, je taková nemainstreamová, tak uh, častokrát v těch negativních obdobích, které prostě v každém roce přicházejí, Řekněme, i v každém kvartále přicházejí. Prostě je to nějaká častá věc, se kterou se jako prostě potýkáme. Stejně jako se potýkáme se super týdnem nebo super měsícem, tak se potýkáme se špatným týdnem nebo uh, horším měsícem. A vlastně ta kontra uh, v tom období funguje jako takový vyrovnávač. To znamená, uh, buď to je dobrý parťák, to znamená, je to, je to dobrá věc, která pomáhá vlastně v těch dobrých obdobích přidávat nějaká RK, a vlastně v těch horších obdobích to funguje jako vyrovnávač. To znamená, tady, když si porovnáme na stejných měnových párech, stejné sledování měnových párů. Klasiku a kontru, tak ten, ten, ten jasný rozdíl nebo to vyrovnání tam je, je to vlastně podobné jako s ostatními typy vstupů, které jsme se tady učili v únru a v březnu, kde jsme se učili vlastně očka a háčka, která taky na rozdíl od vlastně klasiky, která udělala minus pět, tak tam vlastně i toto docela vyrovnalo v tom součtu ten výkon, protože vlastně dohromady očka a háčka na tady těch párech udělali zhruba plus sedm kontra plus, uh, plus, 8. To ta kontra vlastně i v tom období, protože to je jeden jediný pattern, toto jsou vlastně patterny dva, je to očko a háčko, tak vychází vlastně nejsilněji, vychází silněji než třeba H pattern nebo O pattern, vychází rozhodně silněji než vlastně uh, klasické vstupy. A to je vlastně to, k čemu se nedobereme jenom v dubnu, ale vlastně dobereme se k tomu, v rámci třeba celého tohoto dosavadního roku 2024, kde vlastně když se vrátíme zpátky na web, tak tady je takový obrázek, který to znázorňuje. Prostě ta kontra, ať už jako je v tom horším období, což je třeba teď aktuální duben, nebo je v těch lepších obdobích, kdy prostě v podstatě vypomáhá tomu základnímu OS, tak se chová jakoby zdaleka nejsilněji. Co je na kontře zajímavé, je to, že z hlediska počtu obchodů je to hodně podobné jako u klasiky. Naštěstí v rámci třeba trendových obchodů daleko méně. Jo. To znamená, že třeba na rozdíl od O paternu nebo H paternu, které jsme se tady učili, které jsou hodně efektivní, ale je prostě méně těch potenciálních vstupů, tak tady těch vstupů je dostatek, je tady vlastně dostatek příležitostí jako v rámci klasiky a třeba v rámci trendových kontraobchodů, tak se vlastně chová hodně efektivněji než třeba trendlinka. Tady vlastně z toho nám vychází, že trendlinka, ale to víme dlouhodobě, pokud se vlastně nefiltruje, jak to teď tady děláme, to znamená neznámkujeme to 1, 2, 3, 4, a půlka dobrý, půlka šit, prostě dobrý designový trh nebo špatný nedesignový, hnusný trh, tak vlastně na těch všech obchodech se chová totálně neefektivně. To je naše nějaký téma příští, kterýmu se budeme ještě věnovat, protože bych tohle to chtěl hodně odladit. Teď na to trošičku najíždíme, ale teď se vlastně budeme věnovat v tom měsíci dubnu té kontře a vlastně asi právě my v té tabulce na, tý, na těch prvních příčkách, ať už v rámci vlastně trendových obchodů, TK, nebo protitrendových obchodů, uh, counter, uh, ck. To znamená, jak jsme si ukazovali v té tabulce, abyste se nelekli, tak vlastně ano, obchody dosud na klasice v tom dubnu minus 5R na kontře plus 8, takže tam se projevuje ta vyrovnávací funkce, ale třeba tady právě záměrně píšu, že samozřejmě, když jsou dobrý období, protože duben je fakt špatný období, tak... Uh, ty obchody TLCL generovaly potenciál. 18, což je v pohodě, to je prostě klasika doslova, ale kontra 21. V únoru a vlastně oba dva schodně dosáhly zhruba 17 R, to znamená zase, je to je to prostě dobrá součástka uh, zdatný konkurent pro to CL, jo? A, nebo proto uh, pro to TL a Celko pro ty klasické obchody, takže tomu dost jako vypomáhá. A v březnu se dokonce stalo, že klasika byla o trošičku o fous lepší než ta kontra. Takže tam nejde až tak moc o ty dobrý období. A v těch dobrých období se na klasice dá co naklikat. Uh, vlastně různě se to tak jakoby si to připomáhá, tahle ty, tyhle ty dva světy, protože jeden je z toho klasického, a druhý je vlastně takový ten úplně antiklasický, což je dobrý prostě mít tam asi v tom os jako oba. A když právě přijdou ty ob horší období, což podle mě duben bude asi celkově, jakože horším obchodním měsícem, tak vlastně tyhle ty, uh, další možnosti, příležitosti nebo uh, vstupů nebo okořenění vlastně toho obchodního systému, tak se prostě projevují dobře a vlastně jsou to takové vyrovnávací síly uh, pro ten kompletní trading. Takže Tady jsem chtěl tak, tak nějak jako konkrétně prakticky demonstrovat, uh, proč vlastně vzniká tahle lekce kontra. A vlastně ta kontra v rámci toho studia naší strategie 20, 20, 2024 je takový ten pomyslný čtvrtý a poslední dílek pucle, které vlastně uh, zapadá do toho celkového obrazu čtyř dílků. A myslím si, že samozřejmě to nejlepší, nakonec. Takže. Teď se budeme učit to nejzajímavější, protože tu klasiku tak nějak známe. Tu klasiku už obchodujeme dlouho. Okořenili jsme ji o další dva potenciální vstupy. A teď se podíváme na něco neklasického, což je to pravé koření. Takže pokud vás toto oslovuje, chtěli byste trošku okořenit svůj OS, tak samozřejmě se asi máte teď v měsíci dubnu na co těšit. Takže tolik k těmto datům, abychom vlastně pochopili, o co nám jde. A pojďme se teď společně podívat na to, o co nám tady jde především, a to bylo vlastně e, to vypokračování v rámci obchodu. Tak se na ně pojďme podívat. Tedy, jak jsem říkal, tak ten poslední obchod, který jsme tady viděli, byl Euronezed v 10.04. Takže jdeme volně navázat na kat Švýcara, short v 15 hodin, counter. Takže jdeme na něj, já si vždycky musím jenom zapamatovat to datum, takže... Uh, čtvrtý čtvrtý, kat Švýcar v 15. Counter uh, where you are? Here you are. Kat hf. Takže, vidíte, já jsem se to stejně nezapamatoval, takže znova. Uh, čtvrtý čtvrtý, short v patnáct. Uh, čtvrtý čtvrtý, short v patnáct, to musí být rozhodně tohle. Posuťte sami, jakože not bad, not bad, jakože tady je to dobře vidět, jo, jako Katřvícar obecně není moc dobrý pár, ale myslím si, že tady je to jako mimořádně dobře vidět, tak abychom se zase jako přivedli do tématu, já si tady uh, pustím kreslení a tady je vidět vážně jako obrovský rozdíl mezi trhem, který je hnusný, a trhem, který je celkem dobrý, protože tady se to dá i rozpůlit, je to taky takovej trošku uh, jakože dva světy, Tady vlastně v tom prvním světě napravo je, je ten trh opravdu mimořádně hnusný, protože tady vlastně jede nějaký range, je to tady jako ošklivé i z pohledu já se budu snažit, jako co tam vidím. Jo. Tak tady je to takový jako dost knotatý, takzvaně. To znamená, tady je tenhle ten ošklivý trh, který je dost, já bych řekl, knotatý uh, po Česku. Je to divné, jo, a vlastně uh, současně, při tomhle tom. Podivném jakoby chování se, tak ta cena jakože leze v podstatě do strany, když to řeknu, a zakončí. Nebo občas tady tak jako povyskakuje různými gapy. Jo. Tady vlastně si třeba gapne tímhletím šíleným způsobem. Uh, udělá tam v podstatě v tom trhu nějakou díru a vlastně se nikam nepohybuje. To je prostě obecně hnusný prostředí. Tohle prostředí, který vidíme tady napravo, tak je mnohem hezčí. Je to prostě prostředí, který si dělá tak jako, že surfuje si po té vlně. Je to, je to jako docela hezká volatilita. Občas je méně silná, občas je hodně silnější, občas tam třeba jako přijde nějaká zpráva, vlastně vyšle to z průtka někam, ale musíme uznat, že tady vlastně dochází k nějakým pohybům, to znamená, když porovnáme ty dva světy, je to vlastně jeden pár, který na sebe volně navazuje, ale ta levá část toho trhu toto období je prostě hnusné a ta pravá část... Je, ne, neřekl bych, že to je úplně pure design, ale je to rozhodně jakože lepší obecně prostředí na nějaký obchodování. No a v tomhle tom lepším obecným, obecně lepším prostředí, tak nám právě vznikla ta příležitost. To znamená, tady vlastně vznikla příležitost, kterou označujeme jako Kaune, a, a vlastně měli jsme tady nějaký první, druhý a třetí odraz. Byl tady krásný uh, Engulfing směrem dolů a vlastně bylo to 4. v 15 hodin a vlastně přes večer a noc, spíš večer toho dne, tak se cena silně posouvala vlastně ve směru tady toho na engulfingu dále směrem dolů. Vzdálenost dobrá, náklon dobrý, signál dobrý, místo dobré. Prostě je to protitrendový obchod a je to obchod ze zhora dolů. To je prostě naprostý ideál. Myslím si, že tam divergence nebude, ale můžeme se ještě podívat, jestli se to dá korunovat třeba nějakou divergencí jen tak jakože pro uh, nějakou uh, informaci jestli tam byla nebo nebyla. Tady nebyla. No. Já jsem si to myslel. Že ono vlastně většinou, když to jako vznikne ve stylu uh, příliš jakoby, nebo rychlejšího třetího odrazu, tak ta divergence nemá moc jakoby ani času a prostoru na to, aby nějakým způsobem vznikla. Takže to byl Kat Švýcar. asi hezký ne za mě jako jednoznačná dvojka pak tady máme GBP Švýcar, který byl 4. 4. rovněž v 15, takže jdeme na něj. GBP Švýcar 4.4. 4. v 15. To je tady, to bude trendovka, předpokládám, to je takže tohle je trendová věc, je to kraťas. Nicméně, je to prostě trade, protože my vlastně propojíme tři odrazy, což je prostě nějaký základ mojí strategie, mít tři odrazy, nebýt úplně v hnusném prostředí, nevadí mi, když to je krátký, nevadí mi ani, když to je dlouhý, samozřejmě mám nějaké omezení v počtu barů, ale jakože o tu délku mi až tak úplně moc nejde. Jde mi spíš o to, jak se to vyvrbí, jestli to vyvrbilo, vyvrbilo dobře, protože tady málem byly tři, sil, tři silné signály, je to trendák, je to vlastně trošku i proti trendák, ale za mě je to trendák, který jde zase ze zora směrem dolů, je tam uh, otevřený místo a ten signál na konci je dobrý, je otevřený, nic mu vlastně nic ho v tu chvíli nelimituje. A uh, ta svíce, která tam udělala stěnu předtím, tak, tak, nějak evokuje, nemusí. Jako může to být klidně stožár vlajka, jo? nemusí, ale jakože může i evokovat, že tady je prostě nějaký prostor, který tady vzniknul. Takže tohle byl za mě určitě lepší trade. Další trade, tak byl uh, U Sede Švýcár ještě ten den. Takže 4. čtvrtý, když se dáme u Sede Švýcara a to bylo v kolik hodin? To bylo v 15 hodin TL ko 4. 4. to musí být rozhodně tohle. Not bad. Not bad. Zase. Jo? Kdybych to jako nějak porovnal, tak. Uh, kdybych tady bych to rozkrojil asi dvakrát, takže vezmu nůž a, a krájím, jo. Takže první, kde bych to jako překrojil, tak. Uh, Uh, yeah. Je vlastně tady. Uh, a pak bych to překrojil zhruba tady, a máme nějaký tři světy. Jo. Tady dejme tomu, tohle nějaký svět, který bych třeba označil žlutě, jakože je neutrální, nějak si tady jakoby žije. Tenhle svět vlastně uprostřed je hnusný. To znamená, zase. Je to prostě svět, který tady má uh, takovýhle knoty, je to prostě mimořádně nehezké prostředí které se tady ještě dokáže vygepovat, prostě dokáže se tady udělat, co všechno ho jenom napadne. A chová se jako taková cívka, to znamená, když to řeknu, dáme nějakou jinou barvu, eh, nahodíš ten naviják, ono se to tady naví, naví, naví vlastně na tu cívku a zase jedeme zpátky, něco v tomto stylu. No prostě hnus. Potom vlastně v tom dalším období, stejně jako třeba na kat Švýcarov, tak to chytne na jako designovější market, eh, prostě trh, a v tuto chvíli, toho čtvrtýho čtvrtý, o kterou nám jde, tak to prostě hodí docela dobrou situaci, která si dobře sedne e, na svůj potenciální vstup, e, na svůj obchodní signál. A ona, ta svíčka, vypadá velká, ale myslím si, že tak velká zase nebude. 27 je velmi oká a vlastně dojde si ještě toho dne večer pro až nějakých, já nevím, 45, já bych osobně ani pro 45 nešel. Takže tohle je taky docela dobrý trade, za mě určitě. 5.4. máme GBP Japoniak ten nedopadne, nicméně pojďme se na něj podívat, protože má známku 2, takže jdeme do 5.4. GBP Japoňák v 15. GBP Japoňák 15 v 5.4., tohle už je 17, to tam možná bude taky, se jenom podívám. Ten tam bude taky, ten se mi líbí hodně. Ale v 15. máme tohle a to jako není věru špatné, podle mě to je docela dobré. Tam samozřejmě už trošičku jdeme na nějakou hranu ostrosti. Asi bychom pravděpodobně kreslili z tohoto bodu, přikreslili bychom vlastně sem. Jdeme už trošku jako ostřej, ale za mě ještě úhel. V pohodě ono, jakože, kdyby jsme si tady, jak bychom se tady nadhodili uh, úhel, zkusíme si tady dát nástroje. A k tomu linii u trendlinky pod úhlem, takže to bude tady a zkusíme schválně si tak poměřit, kolik tady máme, 298, takže nějakých 360 je ole nol, takže zhruba nějakých 60. No, tak to ještě jako jde, samozřejmě ideální náklon třeba, jako je třeba ne, mezi 25, 30 až 45, 55, 60 se ještě dá, myslím si, že jako to, co je nad 60, právě nad 60, tak už považuji za ostřejší úhly. A nemám to jasně definované, abyste to zase nevzali jakože za slovo, ale tak zhruba cirka něco nad těma 60 už považuju, že je nějaká hranice toho, uh, té ostrosti. To znamená, tohle mi přijde v pohodě a je to prostě stop loss decit. Další, uh, co tam je, taky je GBP je po nějak 17. Uh, much better uh, because, a tady vlastně co je tohleto, to je 3, protože my vlastně kreslíme tu hlavní trendlinku, deco ok, my to málem netrefíme. A potom vlastně kreslíme z zrychlenou trendlinku a trefíme to příjemně. Takže my vlastně uh, jdeme short, protože jsme asi měli jít short, a pak jdeme long, protože uh, tady vlastně máme uh, zase hezkou, krátkou, uh, mírnou trendlinku, zase riziko si myslím, že nebude věru jako valné, tam bude, o, oh, je větší, no, je to gil, 35 je ale v pohodě. Takže uh, riziko tam nějak je, ale je v pohodě. A vlastně tahle ta svíčka pokryje 45, takže vlastně ten obchod uh, by musel potom být takový mega rychlý. Další, tohle jsme teda udělali, je out USD 5.4. v 17. Takže jdeme na něj. Out USD 5.4. v 17. Kde to je? 4.4. 5.4. to je on. Tady, no, jako not bad, not bad, tady totiž se dá krásně zakreslit. Sice ten první swing není úplně dobrý, ale jak víme, tak ze systémových požadavků splňuje, takže úplně v pohodě. Takže první, druhý a třetí, je tady zase Morningstar, ten je vlastně z hlediska rizika v pohodě. Tady už by divergence být mohla, pojďme se schválně jenom podívat, jestli tam je nebo není, typuji, že by mohla být a je tam, no jasně, tak vlastně tady spojujeme tato, dvě, tato dvě minima a tato dvě minima, divergence tam je, takže ta podpora tam je vždycky jako samozřejmě lepší, když tam je, jo, je to prostě jako nějaký konfluenční faktor. A někam dojdeme, prostě ještě si to přes nos potom vlastně brzy ráno je další engulfing a pak se tam teda došouráme, takže to bylo dobrý. Nezede, ZD usedl zrovna tak, takže tam bylo taky nějaký celko, jako to projedeme asi teda rychle. To bylo vlastně tohleto. A to celko, protože tohle je v 15 hodin, tak bychom zcela nejpravděpodobně zakreslovali, zakreslovali takto, takže se tam jako příjemně sedne. Zase jenom podívám se, se vždycky na to rád podívám, se tam je nebo není. Dif je tam jako těsně, ale jako je tam nějaká div, takže to je dobrý. Další uh, trade, tak bylo KDPI. Pojďme se na něj podívat. To je, to je, to je pár, který tady určitě někdy mám, jenom ho nevidím tady. A to bylo pátý, jo, čtvrtý taky. Takže, kad dže, japan by se kreslil z větší dálky, ale pořád vzdálenost dobrá. Tady by se kreslilo takto, 56 v pohodě. Takže, tady by se kreslilo tímhle tím způsobem a zase. Máme to tam. Takže, zase, tady by se to dalo opět rozkrojit, jo, protože jako černá a bílá, fakt, že jo, tady je to prostě černá. A pokud máte rádi černou, tak se omlouvám, tak to bude nějaká jiná. <laughs> tady je to bílá, prostě hnusná volatilita. What the fuck? A tady vlastně je krásná uh, volatilita. Oh my god, pěkné. Beautiful. Takže to se mi líbí. Jenom se zase tady změřím, uh, vlastně, jak velká svíčka, deto, to, jde to, jde to, to. Takže hnusné a docela, docela hezké. Další je euro-dolar, který to prostě nedal, ale pojďme se na ně podívat, to je 5. 4. v 15 hodin. Uh, pátý a čtvrtý to bude asi tohle. To už není zase až tak skvělé, ale prostě je to trade. Já se totiž myslím, že když spáme na tuhleto svíčku, tak open je 0,8342, close je 344, to znamená, že je zelená. To znamená, je to trošku dodgy, takže by to klidně mohlo odpadnout, ale dejme to tam, uh, protože je zelená, to znamená, tvoří engulfing. Tady by se zakreslovalo very simple a vlastně bylo by to uh, tímhletím způsobem, Myslím si, že i risk byl malinko větší, 43, takže to je otázka, ale považoval bych to prostě za ten lepší obchod. Už je to není jakože shit, protože tady se dá mluvit i o nějaký obrácený střeše a protože ta střecha začala někde, já nevím, z tohohle toho bodu, tak jakože ta evok to evokování, že by to ještě chviličku někam chtělo jít, tady prostě bylo, takže proto to tam mám a proto to považuji za lepší trade. euro -dolar v 17 udělal CLK, to bude určitě tohle v 17 a to CL si vlastně vytvořil tak, že zase spojíme, uh, spojíme ty body a dostaneme se sem, takže máme první, druhý, uh, třetí odraz. Zase, protože to je ostřejší, ale ne asi moc, jakože můžeme to změřit, dáme si tady tréninku pod úhlem uh, 316, to znamená 316 minus 360 je uh, 45, <laughs> takže 45. A ta matematika. Takže to je v pohodě. A prostě jdeme. Zase se jenom podívám, vždycky mě baví se na to podívat. Není tady. Není tady, ale je to takové vyklidněnější dejme tomu. Dále. Takže nejdřív to byl tohle je stoplos. Tohle to je TP. Dále. Euro je po nějak 8. čtvrtý, který v 15 hodin přinesl trendlinku. Takže Euro je po nějak tohle je jeden z tradeů, který má momentálně otevřený. K tomu se uh, dostaneme vlastně i v rámci uh, lekce kontra, protože tohle je kontra trade. A my se ovšem budeme věnovat, uh, my se ovšem budeme věnovat uh, tomu současnému řádku, to znamená euro je po nějak 15 hodin 8.4. Takže uh, jdeme do 8.4. a to byl vlastně tenhle ten trade. Takže zase vezmeme si trendlinku a ta trendlinka vlastně jede tímhletím způsobem, trefíme to tam, je to malinko v boxíku, to uznávám, nicméně ta volatilita není tak hrozná a tím, že my jsme tady zase jakože tak nějak připravili, nadizajnovali tu, tuhletu část trhu a do té jsme se zpátky vydali, tak mi tady přijde jakoby zajímavý, že máme kam jít, nebo respektive v na obchodě bych čekal jediné, a to je vlastně, že se půjdeme podívat uh, někam sem. Samozřejmě mohl bych se obávat toho, že cena to udělá třeba i takhle, nebo něco podobného, ale každopádně bych tak jako tak čekal, že cena se půjde podívat uh, sem. Pak tady máme, uh, tak jsme se přes toho obchodu dočekali. <laughs> ten už je ale otevřený, uh, delší dobu, uh, několik hodin minimálně. Takže out USD long v 15 hodin, takže jdeme na uh, out USD 8.4. Uh, long v 15, to je tohle. Takže zase jdeme uh, na trendlinku, dostáváme signál, tady už je lepší, že se vlastně i proklestíme a je tam ta stejná logika vlastně tady zleva. Mimochodem tady ta celá část až do tohohle signálu je prostě docela dobrý trh, není to nic hnusného, takže zase je to jako v dobrém prostředí, takže tohle je za mě v pohodě. Pak byl Outcat v 16, tam si tohle hned doplníme, takže Outcat 8.4. v 16 hodin. Uh, tohle dáme pryč, to je Sanalisa si, takže 8.4. v 16. To bude tohle. Takže to je věc, která je sice na maximech, nicméně ona se kres, dá kreslit tímhle tím způsobem, ale protože se dá ještě zrychlit, to znamená, zase dá se zrychlit takto, tak mi to přijde prostě jako lepší obchod. Hlavně kvůli tomu nelíbí se mi ty maxima, to je prostě jasná věc. Ale tím, že to není tak ostrý, zase můžeme tentokrát zjistit už úhel jako popravdě, jak je přijde to nahoru, 45, tak to je v pohodě. Tak tím, že to je pod dobrým úhlem a není to nic rozvážněného, má to normální průduchy, tak určitě za mě víc, jakože známka 2. Tohle bude Pravděpodobně půlnočka, takže půlnočka nevyhazuje. Takže tam by to vlastně dopadlo tak, že tady je nějaký riziko 30, a šli jsme o 31. Takže vždycky je lepší napsat si to horší, takže dejme tomu, že někomu by to dalo, já bych si klidně napsal minus. Pak 8.4. NZD u ve 12, takže můžeme se na to podívat, NZD u v 12 hodin. Takže tam máme situaci, která byla tady. Jo, To byla dobrá. To byla dobrá. E, situace takového klasického rázu, kde vlastně zase kreslíme e, trendlinku, tohle bude, tohle bude půlnočka a to je půlnočka, ale víkendová. Takže my vlastně od ní budeme zrychlovat a zrychlujeme zrovna pod ten signál. Takže tohle je prostě, tohle je prostě dvojka úplně jako fakt poctivá, fakt jako dobrý. Riziko, tady bylo 13 až to jsme až 60, pěkný, fakt jako hezký. Já samozřejmě osobně bych čekal toto, já bych čekal, že cena prostě dojde někam sem, pak se třeba obrátí nebo něco takového, ale jako trading není o tom, co trader čeká, jo? prostě trader vždycky něco čeká, ale prostě ten trh si vždycky udělá něco, co potřebuje, jo? tam prostě to je, to je úplně nepodstatný. Podstatný je, že si to aspoň udělalo uh, tu část. Dále uh, tam byl NZD v 16, 8. čtvrtý. takže jdeme na NZD který byl se s Takže 8. 16, že? Tohle je, uh, tohle je víkendovka, takže my bychom kreslili vlastně, tak to bychom potrhli ten signál. Zase je to jakoby nahoře, ale... Uh, ten design se mi líbí, není to tak ostrý. A tady už bychom dali, na rozdíl od toho u kedu nebo co to bylo vlastně, to byl. Lalalala, to byl Outcad, asi ne. Takže e, tam vlastně to bylo nějaký 27, a šlo to pade. Takže tady vlastně na rozdíl od toho druhého, tak zase si připisujeme e, jedničku. Na ZD je po 8.4. ve 12, tak e, to udělalo. Kde máme 8.4.? Ve 12. Je tohle. To je podobný tomu seda. Takže vlastně tam uh, zakreslujeme tím způsobem a jdeme si proto tam vlastně ty situace na, na těch uh, proti prostě byly věru stejné, takže uh, tam si člověk buď mohl vybrat, nebo prostě tak nějak v, na všech párech, který prostě uh, dělá, tak si uh, udělat všechny ty obchody. A poslední byl usedeket neúspěšný, to trade uh, 8. 4. v 15 hodin, takže. U SDKET 8. čtvrtý v 15 hodin, to je co? E, to byl asi sel, předpokládám. Jo, e, v 15 hodin to bude asi tohle. No a tady jako mírně váhám, protože tady samozřejmě jako e, zakreslení je v pohodě. Toto prostě trendinka se dá, není to úplně zlý, mohlo by to být lepší, ale tady vlastně, když přizumuju, tak a vrátím se do té situace, tak tady je spíš blbý to, je to zavřelo málo. Jo. Tady vlastně, když to budu měřit nějak přesnějc, tak se dostanu no, fakt málo, jako šest bodů. To není ani pip. Takže vlastně tady, upřímně řečeno, díky tomu, že to zavřelo takhle málo, jsem radši, když to zavře, když to zavře do toho, aspoň pip, nebo pip něco, 0,9, něco takového, jakože okolo jedno pipu, tak jako better. A tady bych klidně napsal něco, jakože dva až 3. Asi až takhle bych to tady udělal. Mám tady minus jedničku, zase ono to vypadá, že to asi mohlo i dát, protože tady to bylo jen 15, tady bylo 17. Ale znáte to, je to prostě short, záleží na spreadu, někdo má spread nula nic, někdo má prostě spread, já nevím, dva pipy. Je to k nevíře i v dnešní době, ale někdo má třeba dva pipy. Takže vždycky, když to je jako těsný, tak je dobrý napsat si ten minus, ať zase tady to spoustě lidem podle mě klaplo, ale říkám, pro mě je to spíš uh, takový ten jakože slabší, ne díky ty situaci, ale slabší věc uh, díky tomu uh, uzavření. To byl poslední, to znamená, my jsme tady dneska udělali uh, už tady skoro spolu mluvíme 4. hodiny, takže jsme tady udělali dost věcí. Ty, ty další kousky si zase necháme příště. A my jsme tady dneska udělali uh, Du 17 kousků, nakonec z toho vylezlo uh, plus 9, i když ten úsledek je 2 až 3. Na všech těch kouscích, které jsme tady zvládli za poslední týden, plus, tak vlastně uh, to bylo 36 kousků plus 20. Říkám, jsou to prostě ty, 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 ty třešničky, ty hezké věci uh, s hezkým designem, prostě podle strategie máky Design. Chci dělat jedničky a dvojky, ideálně nechci dělat trojky a už vůbec nechci dělat čtyřky, nebo já nevím co, jo, prostě nějaké hnusné věci. Takže to vychází pěkně. Typický trader vlastně dělá dvojky a jsem tam sklouzen k nějaký trojce, takže vlastně si myslím, že proto říkám, že ten duben je prostě těžší, protože samozřejmě pokud sklouzneme k nějakým trojkám círka se můžeme dostat někam jako by mezi, jo. takže pokud se bavíme do 8.4.3620 a tady se vlastně podíváme do 8.4. a podíváme se na ty trades, tak to je 62.4%. Takže dejme tomu, že kdybychom se tady vybrali 10 trojek, něco takového, a fakt většinou trefili prostě blbě, ne trojky plusový, ale třeba trojky minusový spíš, tak bychom se vlastně tady dostali třeba na, nevím, 13 obchodů bychom si vybrali, takže jsme 46 na 50 uh, obchodech a byli bychom třeba plus, nevím, 8, 9, něco takového. Jo, takže, takže asi tak. To je takový, jakože spíš takový reálnější pohled uh, na ten trading, asi ne každý trader uh, umí jako 101% vybrat jenom ty dvojky. Vždycky jsme jakože jedničky, dvojky a pak jsme takový to jakože dva až tři. Jo, ideálně ne tři, ale takový jakože na pomezí. Je tam něco jako navíc, není to úplně hezký, ale je tam něco navíc, tak občas to zkoušíme, proto uh, se o tom bavíme tím tím způsobem. No, a my si můžeme nechat další kousky na příště. To znamená, mm, teď nám vlastně přibylo dalších, řekněme, 10, Nevím, 15 obchodů, než se uslyšíme od B20, třeba. Možná 25, třeba. Takže navrhuji, kolik že my jsme tam vlastně měli udolaných těch palců, 42, tak navrhuji, jako měli bychom se překonávat, že jo? Tak jako život je o tom se neustále v něčem překonávat. Takže pojďme se překonat. <laughs> A navrhuji 43. 43. Takže pokud zvládneme udělat 43 palců v tomto videu, tak budeme pokračovat a vlastně podíváme se na ty další kousky v příštím videu. Mimochodem je tam spousta dalších mini témátek na, na zamyšlení se, takže na ty bychom se podívali taky, jak jsem naznačil na začátku. Tak hlavně je to, o tom CPIčku, kde já jsem o tom trošku už mluvil v komentářích v Rumu, ale můžeme se na to podívat i tady, jak se vlastně chovají ty dny, vlastně týdny, které obíhají okolo těch zpráv z Ameriky, kde vlastně přicházejí CPIčka a PPIčka, jakožto ekonomický indikátor, který je momentálně strašně sledovaný a tím pádem strašně jako a ten trh je v tu chvíli prostě strašně, rozbouřený. Takže to je další podtémátko, na které bychom se mohli podívat. Jinak samozřejmě za nějaký týden plus budeme studovat novou lekci, kterou jsem tady se snažil trošku představit v té praxi, aby to zapadalo prostě do toho, co tady, tady děláme, aby to prostě dávalo jednoznačný smysl a nějaký rozum. A vlastně budeme se teda zabývat kontrolou neboli součástkou, kde vlastně, jak už jsem říkal na začátku, Uh, je v OS nejvíce dobré mít alespoň jeden vstup, který je prostě neklasický. A to je právě ta kontra, neboli můj originální typ vstupu, to je fakt jako věc, která je absolutně neklasická, nemainstreamová, nikde to nevisí, prostě můj original. A vlastně za třeba období 24 je jako vidět, že i příležitostí je tam docela hodně a je to jako jednoznačně nejvýkonnější součástka tak též té strategie. Takže takové to spojení minimálně klasická kontra dává docela smysl, protože v dobrých obdobích si to pomůže, podá si to ruce a vlastně v těch horších obdobích je to, jako se to vyrovnává navzájem, prostě zase podají si ty ruce a trošku se vyrovnávají. Takže docela zajímavá věc, můžete aspoň přemýšlet to je ode mě dneska všechno. My že jsme tady prošli fakt jako strašně za moc zajímavých informací. Viděli jsme ten trade, který dopad, teda díky právě CPIčku, tak je takový odkaz no možná na nějaký příští přes příští mini téma. E, viděli jsme tady i jednu rozjetou kontru a, a vlastně viděli jsme tady i, jak se třeba kontra chovala e, teď v Dubnu, jak se vlastně chovaly ostatní věci, které už máme nastudované a jak se chovala a, klasika, protože jsme si ty obchody, které jsme měli projít a pokud e, tam hytneme 43 lajků, tak vlastně pojedeme dál a doděláme si ten duben do té doby, co vlastně bude příští video a budeme se, trošku se potrénujeme i nadále. Takže, držím vám dále palce v tomto těžkém měsíci, dubnu fakt těžkém. Rozhodně, jakože leden byl v tom, při pohledu na duben pekelně easy, únor byl fakt dobrý, březen byl krásně jako takový průměrný a duben zatím těžkej. No a přejme si, aby ten duben se třeba vyvrbil v nějaký lepší měsíc. Samozřejmě jsme někde v polovině, takže ta druhá polovina ještě může být mnohem lepší, ale i kdyby nebyla, tak od toho tady jsou ostatní typy vstupů a od toho tady je potenciálně kontra, že? Mějte se pěkně, ať vám to obchoduje a uvidíme, co bude dál. Je to ve vaší moci a těším se na vás samozřejmě u příští lekce.